Právě přerušujeme přehrávání M83, jakási kapela, která určitě není tak zajímavá jako téma, které vám dneska přinášíme, a to je Occupy. Occupy Movement a konkrétně Brno, tady vysíláme z Brna, tohle je pan Fousek, kde pak, tohle je pan Čírko. Pan Fousek tady dneska není a je tady s váma Alexandra a já vás taky tady vítám a hlavně vítám naše dva hosty, Honzu Wagnera a Honzu Řeháka, kteří jsou jedni z těch, co mají na svědomí Occupy Brno, tak jestli jste v posledním měsíci viděli ty stany vlastně na Moravském náměstí, tak spousta lidí se ptalo, jako, co jsem tak vždycky, když jsem projížděla kolem tou šalinou, jako proč, co tam stojí, tak jestli nám kluci můžete krátce říct, jak to vzniklo, jak jste vlastně přišli na tuhletu myšlenku, jak to vzniklo a vlastně odpověď na tu otázku, proč? No, já bych řekl, že ono to začalo v podstatě už před rokem ve Španělsku, když hnutí rozhořčených ve Španělsku začalo své protesty s názvem Democracia Realia, skutečná demokracie teď, a přerostlo to v masové hnutí, kdy lidé pořádali veřejné sněmy na náměstích po celém Španělsku. A my jsme se tímhle hnutím inspirovali. A vlastně, když na výročí hnutí 15M, se konala jakoby druhá vlna 15M, tentokrát 12M, promiňte, tak 12. května jsme uspořádali zahájení okupace Brna na Moravském náměstí před divadlem, kde jsme rozložili stanový tábor skutečné demokracie a začali jsme zvát lidi na veřejné sněmy, aby s námi diskutovali o problémech naší společnosti, protože si myslíme, že lidé spolu bohužel v dnešní době moc o těchto problémech nemluví a cítili jsme potřebu je probudit a zapojit do veřejné diskuze. Vlastně, jak už tady zmiňoval můj kolega Honza, to zapojení těch lidí do té veřejné diskuze je hodně důležité. Já se o politiku zajímám už nějakých 5-6 let a vždycky, když jsem se o tom s někým bavil, tak když byl ten člověk na veřejnosti s někým jiným, tak byl jakoby sticha. Vůbec se o tom se mu nechtěl bavit. Až když jsme byli třeba sami, tak se mu rozzářil očička a začal mluvit se o všechno šta. A to je právě podle mě jako špatně, jo? Že my si to necháváme do těch hospod a vůbec uzavíráme se v těch kurzích a pak si připadáme tak nějak sami. Takže de facto to hnutí Occupy najednou vytvořilo prostor, kde mohl každý přijít, každý mohl o tom mluvit a bylo to vlastně úplně normální, že jo? To místo tam bylo od toho, takže jako hodně lidí, co tam přišlo, tak se vůbec nestydělo, což myslím, že je velice dobrý. A za další, ty lidi poznali, že prostě nejsou sami, že to řeší spousta lidí, jo? Že se to dotýká spousty lidí, poznali, a že... Že se spousty lidí dotýká, co? Tady ta naše situace, že jo? Ve světě situace? Se dějou určité změny, sociální, finanční, možná i emocionální. Vůbec jakoby, se může zdát, že přichází jakoby nová vlna společnosti. Jo? Někdo to nazval tak, že přichází doba internetová. Jo? Že když byl předtím feudalismus, potom buržoázie, tak teď právě z té buržoázie si vytváří vlna, která se poveze na vlně toho internetu, toho sdílení, jo? Rozdělání se s ostatními, toho rovného přístupu, jakoby ploší té pyramidy. Jo, že to jakoby ta hierarchie mizí. Tak, jakoby teď jsou s tím přichází určitý problémy, že jo. Nevíme, z čeho to vzniká, nicméně to ovlivňuje velice naší společnost, máme tu vyšší daně. Z čeho máme vyšší daně? Teď říkáš, máme vyšší daně? A jako DPHčko, jsou škrty, že jo, snižují se sociální příspěvky pro spoustu lidí. Je to velice nebezpečné, protože ta
čím dál tím více lidí přepadává přes tu hranici chudoby de facto. Jo? Mm-hmm. Spousta lidí, kteří takže pracují... reflektuje to jakoby nějakou sociální situaci. Tak. Mm-hmm, mm-hmm. Jo. Tak. Jo. Jo, že právě, že byste tak jako říkali, že tou jakoby veřejnou diskuzi, že jakoby teda žádný cíle nemáte, nebo teda jsem se chtěla zeptat, jestli teda kromě teda té veřejné diskuze, jestli ještě byly nějaký cíle toho Occupy, nebo čistě jenom prostě diskuze, nebo i něco dál? A vlastně my všichni, kteří jsme to začali, tak jsme se shodli na tom, že my vlastně neznáme recept na to, jak z toho ven. Jo? Z tady té situace, ve které jsme, z té situace, na kterou de facto 90% lidí nadává. Nevíme. Jo? Nevěříme na mesiáše. Jo? Mm-hmm. A třeba jste aspoň došli k nějaký definici určitě té situace, v čem jsou ty v čem jakoby problém té současné situaci, jestli? K tomu se určitě dostaneme za chvíli. Tohle je Radio R, Plán B a pustíme si písničku. Když se vrátíme teďka zpátky k Occupy, každý asi z našich posluchačů tuší, co se odehrávalo minulý podzim v Americe, šířilo se to, že jo, po celém světě, trochu jsme to tady uváděli. Jakže to bylo s tím vaším okupováním Brna? Od kdy vlastně do kdy probíhalo, nebo jestli no, ještě furt? My jsme s Occupy začali 12. května, vlastně na to výročí toho hnutí rozhořčených v tom Španělsku a trvalo to v podstatě měsíc. Teď jsme to jakoby zabalili, ještě tam máme symbolicky jeden stan a podařilo se nám něco docela zajímavého, mě to napadlo právě už před tím rokem. Já jsem si uvědomil, že tady v Brně chybí takový velký veřejný prostor pro veřejné diskuze, něco jako je v Anglii ten Speaker's Corner v Hyde Parku. A vůbec by mě před tím rokem nenapadlo, že vlastně něco takového vytvoříme a myslím, že se nám to podařilo, že vlastně to místo tam u toho stromu na tom Moraváku, už jsme tomu jako vtiskli tu tradici těch veřejných sněmů a vlastně to místo dál žije svým životem a lidé se tam dále scházejí. Takže to ještě jako definitivně nebalíme a máme v plánu tam asi udělat ještě jako v budoucnu třeba o víkendu tam jako znovu ten tábor jako udělat a pozvat ty lidi třeba i nějaký program jako promyšlenější mít. Pro lidi, kteří přesně neví, kde na Moraváku, proč je to velký, zkus to přiblížit. Je to naproti divadlu Janáčkovu, vlastně jak končí takový ten velký plac, je tam ta zítka, pak je tam trávník. A možná zastávka trojky, pětky, zastávka jedenáctky. Jako trojky, pětky a na rohu je takový velký strom, kde jeden pán, který nám pomáhá, jako jmenuje se Fik tam a má pojízdnou čajovnu, tak ten tam vždycky rozloží svoji jako deku a jako zavoní to tam a je to moc fajn. To je hezké. Já bych mu když tak rád udělal reklamu, on je tam většinou každý den, tak neváhejte a přijďte, má skvělý čaj. Jako. I teď konc, vlastně už to Occupy tak více možná skončilo, už je tam jenom jeden čaj, takže ještě furt tam. Když teď teda teď v tom vedru jsem ho tam nevěděla, že přece... Včera tam byl? Včera, aha. A předevčírem taky. Kolik jsem nepotkala? Vždycky na večer, jako. Jo, já bych tváma lidi, tak v 7 hodin tak přijdu jako večer. Jo, tak v 7 hodin, takže pokud dneska
ještě nevíte, co dělat, určitě nezůstávejte doma, přijďte na 7 hodinu posedět a podebatovat. Dostáváme se tím k dalšímu zajímavému tématu. K čemu jste za ten měsíc došli teda? Tak já bych nejdřív rád definoval vlastně ty důvody, proč je ta situace taková, jaká je v našem státě, proč de facto se čím dál tím více rozvíjí korupce, je méně peněz pro veřejný sektor, dělají se škrty, že jo, zvyšují se daně. První věc, která vlastně ten náš stát posílá jakoby doslova do pekel, nebo literárně vzato, tak jednak je to krize zastupitelské demokracie, ale tam jsou takové jakoby dva problémy v tom. Jednak zastupitelská demokracie vznikla jako pomocná síla buržoazie při velké buržoazní revoluci ve Francii a de facto už samou podstatou, i když mají lidi všeobecné volební právo, tak pořád to slouží vlastně na podporu toho kapitálu. A druhá věc je, že u nás neskutečná lhostejnost lidí k politice. Ale neskutečná. Ještě teda, promiň, že tě zase na to skočím, to první, co jsi říkal, to jsi teď říkal, jakoby třeba tvůj názor, nebo to, k čemu jste došli v těch sněmech, že třeba to už bylo tak, taková vnitří. Tak to musíme, jakoby, co já vím, si diskuzí jakoby došli, jo, že opravdu, když se člověk koukne na tu historii a něco si pročte, co a jak vznikalo, tak zastupitelská demokracie ze začátku byla jenom pro bohatý, že jo. Byla určitá bariéra vstupu, že jo? Nějaký ten majetkový konsenz, jo? A i když potom vlastně na začátku 20. století jsme si vydobili ty práva, vlastně to všeobecného volebního práva, tak pořád jakoby to jádro toho systému se nezměnilo. Jo, jo, tak myslíš, že, jako, že takže zastupitelská demokracie ne proto, protože tohle to sebou nese tyhle ty. Já bych Honzu ještě doplnil, ona, ta zastupitelská demokracie má ten problém, že vlastně v ústavě je napsáno, že veškerým zdrojem moci je lid, ale vlastně ten lid je jedinou jako možnost jako demonstrovat tu svoji moc má jednou za 4 roky, po případě za 2 roky, jako kdy jsou ještě jako krajské a senátní volby. Ale jinak v podstatě žádnou moc nemá, nemá žádnou páku na ty politiky, když se jako selžou, nemůže odvolat, nemůže se vyjádřit v referendu, protože tady dosud o tom referendu nebyl schválen zákon, takže vlastně ta situace těch lidí je taková jakoby bezmocná, jo? Že tu moc nemají a my si myslíme, že by se to mělo to jako trošku aspoň jako narovnat a vrátit více tu moc k těm lidem. Jo, můžeme si to představit, já bych to třeba uvedl příkladem. Představte si, že jste ředitelem velkého podniku, obrovského, a máte právo si zvolit svůj management, ale nemůžete ho odvolat, jako, což je de facto zvláštní, protože vy jste vlastníkem toho podniku. Tak asi takhle, jako, to je zastupitelská demokracie. Jo, takže jakoby zastupitelská demokracie jakoby nefunguje a co teďkon jakoby místo ní? Asi předpokládám, že to bylo jakoby to, o čem jste jednali, tak jestli jaký jsou třeba jakoby by návrhy, co místo zastupitelské demokracie? No, oni se ty názory jakoby zhodovali a zároveň jako různili. Jako ona ta přímá, určitě můžeme říct jich klidně víc. Ona ta přímá demokracie je docela obecný pojem. Někteří spíše prosazují ten jako švýcarský model, někteří zase v takovou tu jakoby, jak bych to řekl, jako lidovější formu té přímé demokracie na ty lokální sněmy, jo, a že by se to vlastně se něco konsenzem jako dohodlo a posílalo, jako by se to víš. A takhle, ale jako právě toto je podle nás hlavní téma tady těch jako diskuzí by mělo být vlastně jako vymyslet ten jako tu alternativu k tomu současnému jako systému, který bohužel jaksi selhává, protože jako vidíme to každý den, co se děje v politice. Jo, takže to bylo jedno jako z náplní těch diskuzí. A já jsem se ještě chtěla zeptat třeba, když už po tom měsíci můžete říct třeba, v čem to splnilo vaše očekávání, co vás jakoby překvapilo, nebo nějaký zajímavý věci, lidi, co jste potkali? Tak, potkali jsme
Teda zjistili jsme, že v Brně je obrovsky velký počet neskutečně skvělých lidí, zajímavých, to za prvý. Dostali jsme podporu mnohdy z nečekaných stran. A třeba, co jsme jakoby hodně získali, tak to byla zkušenost. Zkušenost s typem téhle akce. Jo? Třeba jsme zjistili, že prostě nás zatím na tu akci málo. Jo? Že opravdu jako nějak akce koncipovat tak, aby byl efektivní po celý čas toho průběhu. Potom jsme zjistili, že je tu hodně lidí, kteří by chtěli tvrdou ruku. Což je jakoby zajímavý. Já když jsem byl minulý rok na autogramiádě knihy pana Tomio Okamury, tak vlastně tam byla potom taková diskuze, tam byly otázky na pana autora a mě překvapilo, že 2/3 z otázek byly rasistický. Jo, já jakoby rasista nejsem, tušil jsem, proč to tak lidi říkají, ale slyšel jsem, že jedna z těch jakoby, účastnic vykládá o tom, jak by si lidi přáli někoho jako Hitlera, kdo by tu zavedl pořádek. Což mě třeba docela zaskočilo a třeba na tom Occupy jsme opravdu jako našli docela dost lidí, kteří mají podobný názor. Jo. Mm-hmm. No, mně přišlo... Myslím, že tohle je docela silná pointa, dáme si chvilku na rozmyšlenou a ozveme se vám po písničce. Tohle je Plán B, vysíláme na rádiu R. Právě jsme poslouchali Life Without Buildings, což je docela zajímavý návrh urbanistického charakteru, jak proměnit naši společnost. My jsme teďka tady ale s klukama z Occupy Brno, nebo z hnutí Occupy a bavíme se o tom, co vám to dalo? Potkávali jste spoustu lidí určitě. Co? Dalo nám to obrovskou zkušenost. Potkali jsme lidi s různými názory a to nás velmi obohatilo. Když lidé mluví jenom se svými přáteli nebo v nějakém jako uzavřeném kruhu jako s podobnými názory, tak časem jako se dostanou do bodu, kdy už si pomalu nemají co říct a nikam se to vlastně ta diskuze nehejbe. A nás právě tady na tomhle Occupy jako velice obohatili ty názory prostě kolem jdoucích. Třeba tam přišel opravdu člověk, jako který říkal, prostě to chce diktaturu, jako lidi potřebujou bič. Já jsem s ním jako nesouhlasil, ale asi 2,5 hodiny jsme se bavili prostě o takovýchto tématech. A nakonec, i když jsme se nezhodli, tak jsme si podali ruku, prostě vyříkali jsme si své jako názory a já myslím, že i moje názory ho obohatili. Vlastně, když jsme tam jako pořádali ty sněmy, tak jsem z těch lidí okolo, jako oni na to tak jako nevěřícně jako hleděli, co se tam děje. A když jsme vytáhli teda můj megafon a ten, kdo na tom sněmu jako momentálně mluvil, tak mluvil do toho megafonu a najednou ti lidi slyšeli, že se bavíme třeba, nevím, o důchodové reformě nebo o krizi eurozóny a takovýchhle různých tématech, tak najednou prostě viděli, že mladí, staří lidé jako sedí v kroužku a baví se o takovýchto věcech a v nich se něco hnulo, jakoby se zlomil ten jakýsi strach jako podvědomí, že o takovýchto věcech se na veřejnosti nemluví, jo, to si každý jako nechá pro sebe, jakože politika je svinstvo a takhle, jako bohužel to tak jako ti lidi vnímají, ale tak by to nemělo být, jako je to právě, jak to říkal jako Masaryk, já mám jako hrozně rád, nemusí pomoct prostě citáty, jako demokracie je diskuze, jo, a vlastně takhle to i vnímáme, že ti lidé by spolu měli právě tady ty témata, které se jich týkají v podstatě všech, by o nich měli jako veřejně diskutovat a hlavně se nebát říct svůj názor, protože jakmile ho jako neřeknou, tak ho nikdo neuslyší a nakonec zase bude rozhodovat někdo jiný a už nás jako vůbec nebude třeba poslouchat. No. Ono, jestli, jak tady Honza zmínil přede mnou, to Tomáš Garrigue Masaryka, uvědomme si, že za první republiky bylo víc jak 20% lidí aktivně činných v politice. Jo.
opravdu ta politika bylo jedno z hlavních témat těch lidí, které se projednávalo veřejně, o kterém se diskutovalo, proč ty lidi věděli, že to je velice důležité, jak se podílet na tom řízení státu. Jo. A bohužel dneska to už ty lidi nemají. Ale ohledně těch rozdílů, mě ještě napadá, jak tady Honza mluvil právě o tom Klučinovi. Já, třeba nás možná poslouchá, já bych ho rád pozdravil, jako měl takový super tričko se spiškvarkama. Jako. Ale a my jsme se teda bavili asi 3 hodiny a ze začátku to bylo takový, že de facto já s diktaturou nesouhlasím, mám rád svobodu. A ještě co říkal ten kluk? Zmiňovali jsme ho už dneska? Jo, Honza tady. Ale já jsem se s ním bavil... Že chtěl tu diktaturu. Já jsem se s ním bavil jakoby asi o 2 hodiny díl než Honza a nakonec jsme zjistili, že vlastně jako máme spoustu společných bodů, že jsme se shodli na úplném tom základě. Jo, takže jako já bych nezavrhoval nikoho, jo, lidi, pokud se s nikým jako nekamarádíte, tak věřte, že on není tak jiný, jak vy. Jo, mně tady tohle přijde právě dost takový jakoby zajímavý bod, nebo prostě takový trošku limity toho konsenzu, na kterým, že jo, tady ty veřejné debaty stojí. Já nevím, jestli jsme to tady posluchačům přibližovali, jak probíhá vlastně, co to je konsenzus, jak probíhá takový jakoby veřejný sněm, že to by, o tom by jsme taky jakoby by mohli popsat, že jak konsenzus a veřejný sněm, což asi byl hodně jakoby základ tady tohohle toho hnutí. A konsenzus je v podstatě shoda. My tam jdeme na tu diskuzi s tím, aby jsme se dohodli, ne aby jsme se hádali. Takže se v podstatě jako diskutuje tak dlouho, dokud se všichni nezhodneme na tom nějakém stanovisku k tomu jako probíranému tématu. Možná Honza by tady mohl k tomu ještě říct. Ono je právě zajímavé, že ono to není ani jako demokracie, kde když jedna skupina, jeden názor má víc hlasů než ten druhý, tak ho de facto převálcuje. No, že v demokracii je hlasování, že to doplním. Přesně tak, ale ten konsenzus je vlastně už od začátku o tom, že se ty lidi chtějí shodnout. A de facto dostávají se tak hluboko, dokovat se nedostanou k tomu společnému, na čemž se dohodnout můžou. Což je velice zajímavé, protože de facto ta skupina, ta diskuzní skupina, jakoby, nevím, jak to říct, jako nešikanuje nikoho. Jo, nedochází tam která největšiny, což jo, se říká, přesně. Že teda je kritika té demokracie. A co potom s těma lidma, kteří tam nepřišli se shodnout, ale přišli tam jenom jako flamovat, nebo tak nějak jako tam... Tak já jsem nezažil ještě žádný sněm, kdyby to takhle zbylo. Já jsem teda zažila, nebo jako je to teda to, že jakoby je to jakoby hodně křehkej, jak řekla, a snadno zneužitelný koncept a trvá to hodně dlouho, nicméně jako samozřejmě mu taky jako hrozně věřím, nebo když už ne tomu, tak jako čemu. Nicméně teda potom druhá část té mé otázky byla právě jakoby limity tady toho konsenzu, že konsenzu a veřejných sněmů, že teda máme konsenzu, že se teda musíme nebo prostě dohodnout všichni, co tam přijdou, takže když tam prostě přijdou lidi tady s tím názorem, že by teda chtěli tu diktaturu, která teda je s nějakým třeba i proti principu toho konsenzu, a jak už jste sami zmiňovali, tak těch lidí jste potkali jakoby hodně, takže když už třeba tam přijde prostě třetina lidí s tím, že chtějí jakoby diktaturu, tak jakoby co teďkon s tím? Tak jestli prostě teoreticky je možný si konsenzuálně odsouhlasit, že všichni chceme diktaturu? To já si myslím, že to je aspoň můj názor. Podle mě demokracie má mít možnost potlačit sama sebe, de facto jenom z toho záměru, že to je diktatura většiny, de facto. Jo, demokracie je taky forma diktatury, že vládne většina. Ale ono se to nezdá a lidi si říkají, ježiš, diktatura, ježiš, demokracie, jako někde se tak říká, že jo, nebudu adresovat. Ale i tady tyhle lidi, když se s nima teda bavíme, co bychom chtěli společně, co by asi bylo dobrý, v čem tkví ten problém, tak jsme se shodli na tom, že by třeba bylo dobrý, aby to tady bylo transparentní. Jo? Veřejný systém, aby byl transparentní. Protože to hodně sráží ten stát.
ať to bude diktatura, nebo to bude demokracie, vždycky to ten stát bude srážet, jo. Takže když diktatura, tak transparentní. S tím to zdravíme Fouska, který dneska nedorazil, to mohlo by se tohle to určitě hrozně moc líbilo. Určitě, určitě. Že když diktatura, tak transparentní. A... Nebo že aspoň jako to pozitivum by bylo v tom, že kdyby ta diktatura teda přišla, tak by teda byla transparentní a ne netransparentní. Určitě by taky mohla být dočasná, ne? Stejně jako to měli v Římě, prostě ve stavu ohrožení zvolili si císaře a potom... No tohle pak u toho je problematický, že často ten stav ohrožení se vyhlašuje účelově, že ten diktátor vyhlásí stav ohrožení, aby mohl diktovat a stav ohrožení nikdy nepomíne. To by možná předešla ta transparence, ale co by kdyby asi nebudeme řešit? Nebo ono, jestli bych k tomu mohl něco říct, ono všechno se dá zneužít, jo. A kdybychom řešili jako tohle ne, to se dá zneužít. Jako koukněme se na dnešní demokracii, ne, myslím, jako není náhodou nezneužitá. Že je potřeba o tom diskutovat, jako, že prostě ten systém má jakoby limity. A druhá věc, se kterou souhlasí teda drtivá většina lidí, a dokonce i lidi, kteří mají podniky, a nebo vůbec podnikají, tak on je tady koncept vlastně jakoby družstva. Tato forma podnikání je na světě velice stará. Dokonce je v družstvech po celém světě zaměstnáno více jak miliarda lidí, ale moc lidí o tom neví. A přitom je to de facto podle mě řešení na dnešní situaci. Můžeme se podívat, třeba koukněme se na Zetor, kolik procent z té fabriky se využívá, koukněme se na Zbrojovku Brno. Jo? Všude můžeme vidět opuštěné areály. Tak proč se skupina lidí nesebere? Neřekne si, tak jo, tak do toho spolu půjdem a nezaloží družstvo. Jo? Tady ten koncept se líbí drtí většině lidí. Jo. Tak, problém je, že tady to se nedá instalovat zhora, to musí lidi sami. Jo. Jako, do svobodu nemůžete darovat, to musí jít z vás. No. Budeme chvilku lomit rukama a poslouchávat písničku. Začneme z Vostra, nějaká historka z natáčení, jak se říká teda ze stanování uprostřed Brna. Jak se tam třeba chodí na záchod? Tak, na záchod, to je taky problém. Máme tam veřejný WC, ale je to jenom do 6 hodin. Potom máme šalinu, která nás odveze na záchod. ne, že bychom znesit celé šaliny. No, mě zajímavý zážitek. To bylo docela silný, když tam přišel pán. Tomu bylo, říkal, 85 let. Jako možná více, teď si přesně nespomenu. A on za náma přišel a jako, ať se on na něco zeptáme ze života, on nám vyprávěl tam o válce a tohle, a že jak nám fandí, jo. A od takového to člověka to jako hrozně potěší, protože spousta těch názorů právě těch starších lidí je, jako jo, my už jsme si to jako vybojovali a teda nějak nás jako ošidili a teď je to na vás, jo, ale... Právě já se s takovými lidmi hrozně rád jako bavím právě, protože mají tu životní zkušenost a taky mě to prostě hrozně vždycky obohatí jako rozhovor s takovýmto člověkem, protože že jo, já jsem ještě jako docela mladý a tito lidé si myslím právě, jako, že mají co říct a mrzí mě, že to takhle vzdávají, jo, že se moc jako zapojovat nechcou. No. Ono, jak mám rád zase ty citáty, ono je to o tom přístupu, když vlastně jako každý člověk si řekne, já jsem jeden a já nic jako nezmůžu, tak se opravdu nic jako nestane a půjde to do háje. Ale kdyby si každý řekl, jako já udělám něco málo, jenom tady prostě udělám plakát nebo tohle, já přinesu čaj, já udělám akci a budeme se bavit. A najednou to jde a může z toho být úplně skvělá akce s nějakým přínosem pro celou společnost. A ten citát je vlastně od Gandhiho, že tou změnou, kterou hledáme ve světě, se musíme stát my sami, že musí každý začít se sám u sebe jako nespoléhat na ty druhé, že to za ně někdo udělá, ale prostě ten první krok je na každým samotným zvlášť. No. No mě ještě napadlo, co tak bylo nejproblematičtější, že třeba když to začínalo, bylo hodně velká zima, že jsem tam právě obdivovala stanující, že tam klepali klendru, když se končilo, bylo naopak přes poledne jakoby velký vedro, tak co bylo, nebo třeba ještě například přes noci se vás tam opilci neobtěžovalo. Ono, to byl největší asi problém. Jo? On jakoby problém nastával až ten třetí týden, nějaké ty větší, jednak začalo hodně pršet.
A to myslím, že nás srážou ještě víc než ta zima. Navíc, jakoby nám někdo ukradl i grill. A vlajku. A vlajku. Českou. Českou, jo. Takže mě zajímalo, proč jste tam měli třeba vůbec tu českou vlajku. Protože třeba můj názor, mluvím sám teď za sebe, je, že bysme se o to území, jehož jsme občany, měli nějak starat. A ta vlajka de facto každému je vlastně spojícím bodem pro každého toho člověka, který je, já nevím, jak to říct, spoluvlastníkem toho veřejného sektoru. Jo. Takže jakoby, já nevím, já osobně jako nějak státy moc nemusím, ale musíme začínat tam, kde jsme, a vlajka je docela dobrým jako spojovacím místem, bodem. Tak je nějaká akce, nebo čeká vás, nebo na nás nějaká akce, na kterou byste mohli pozvat naše posluchače? No já myslím, že někdy... Nebo co bude dál? Tak já bych chtěl pozvat, my jsme udělali, v sobotu máme akci, kterou jsme nazvali Buchtek. Je to vlastně akce, kde kdo napeče víc buchetek, vyhraje a buchtami pro lepší časy, jo? Takže pokud přijdete v sobotu ve 4, tak to bude docela takové humorné setkání. Zase na to samé místo? Ano, ano, zase na Moravské náměstí, na zastávku 5, 7, 11. OK, ještě zmíníme vaše webové stránky, je to... My 2012 Brno a my 2012 skutečná demokracie teď. Jako facebookové stránky. Facebookové stránky, webové stránky, všecko najdete na odkazech, v odkazech na profilu Plánu B. Nějakou myšlenku na závěr, pánové? Myšlenku na závěr, no já ještě hodím teda jeden citát, když je mám tak rád. Ono je to o té politice a o tom zájmu o ní. Řekl to Platon už kdysi dávno a je to hluboká pravda, že cena za apatii vůči politice je to, že vám vládnou zlí lidé. A já bych teda taky zakončil citátem. A to je ten, dneska vlastně lidi jsou neuvěřitelně lnou k jistotě, jo, ale nesmíme zapomínat, že chybovat je lidské, chybovat je správné. A takže se nebojte chybovat, protože já si myslím, že co rozhodně uvedlo život do pohybu, tak byla rozhodně nějaká vysmátá chyba. Takže to byly takové myšlenky na závěr. Chybama k lepším zítřkům. Jo, chybama k lepším zítřkům. A jestli teda můj kolega už nic nemá, tak se s váma vlastně, že tohle byl poslední díl před prázdninama, je to tak? Je to tak. Je to tak, takže se s váma posluchači loučíme a na podzim si nás zase nalaďte. Kdo nemáte prázdniny, tak si užijte hezké léto. Pracovní a na podzim, teda od září, se budeme čekat můžete těšit na posledních pár měsíců našeho krásného starého života s Plánem B, Utopiano 2012 a Radiem R. Se odpálíme do nového.